válíme, ano, výborně. Moučku. Já válím tak. Trochu mouky, ať se nám to nelepí. Je to krásné. No, tak tam udělej ty takový stromeček. Dej mi tam taky trochu mouky, výborně. A jeden. Ještě to rozválej. Super. Nejdu formičku. Ano, já si půjčím váleček, ano? Na chvíličku Hani. Díky, trošku mouky, ano.